Jak se obléct na svatbu? Dnes mám pro vás jednu inspiraci se žlutými doplňky. Vybral jsem elegantní motýlek s květinovým vzorem a hořčicově žluté kšandy. Pokud si chcete kšandy připnout pomocí poutek, je potřeba mít na kalhotách našité knoflíky. Tento outfit je skvělá volba, pokud se kluci kolem ženicha domluví, že půjdou bez saka. Svatba je radostná událost, tak proč se neodvázat zábavnými ponožkami? Jakou barevnou kombinací byste chtěli vidět příště?